Chvála všem a vítám vás u jubilejní 20. epizody Horizon Zero Dawn. A je čas konečně vstoupit do lovecké lóže. The savior of the Sun King. You would have the marks. Very well then. Congratulations and welcome. Our members reap rewards and adventures and live on in legend. Am I a member now? No, you're only a fledgling. Junior members are called thrushes. To join and become a thrush, you need a senior member called a hawk to sponsor you. So I need to find a hawk. Yes, but a hawk can only sponsor one hunter at a time. And I'm afraid most of them already have one. I've overcome worse odds. Where do I start? Upstairs, present yourself to the Sunhawk Assis, our leader, who should introduce you to a hawk. I hope it's worth it. What do you mean? You'll see. Výborně. Takže Ligane, ty si trhni jak snou a ty, holka. By the sun! King Avad's edict really is taking effect. Never thought I'd see a Nora here and a woman at that. So, you have marks for me? Všechny planoucí. From the hunting grounds. Oh, right, you're new here. What edict? King Avad insisted that the Hunter's Lodge had to welcome everyone. Man, woman, outlander, regardless of tribe. Ursa, captain of the Vanguard, came in and delivered that news personally. You should have been there. It was glorious. But I figured they would sweep it under the rug and say no woman or outlander qualified. Yet here you are. Are you a member? Me? No. Karja don't exactly encourage their daughters to run around hunting machines. But all the changes in Meridian have been good to me. I don't think the Oseram know how to sell to us Karja. The trader I worked for last couldn't sell flowers to a bee. He was too plain-hammered, as they like to say. This is a much better job. I figure I'll be able to open my own shop soon enough. What do you want with my marks? You hunters and your badges. I'm not going to take them. I'm going to give you a weapon that sets you apart. Yeah, I thought that'd get your attention. If you earn marks in all 3 trials at each of the 5 hunting grounds, come to me. I can give you up to 3 weapons, one for 15 half-suns, one for 15 full suns, and one you'll love for all blazing suns. Já mám všechno. What do I do with these marks? If you get the same mark from all the hunting ground trials, I can give you a Hunter's Lodge weapon. Show me what marks you've earned, and we'll see if you qualify for one of these. I believe I have enough here. Jo, aha, takže You brought in all the sun marks at once. You're going to make a lot of hunters jealous. Not that it takes much. I'm pleased to present to you a Lodge Blast Sling, a Lodge Rope Caster, and the Lodge Warbow. Congratulations, you're a master hunter of the Lodge. All I can give you now is encouragement. Dobrý, tak jsme se přidali a máme hned to nejlepší, ne? Ramopak a hanomet vojenský, oh je. Takže... Moment, výroba. Takže, porovnáme si 5. OK, tenhle má větší šok. 5,25, jo. Tenhle je lepší prostě. 70, 150, tenhle je hodně modifikovaný. Takže modifikace odeberem. A je to lepší manipulace, ale jinak to samý. Samozřejmě odebereme tohleto. A je to 40 na 70. Počkej. Co? Já nemám hromoprak. OK. Dobře, takže potřebujeme jeden buff na oheň. Jeden buff let a oheň, wow. A jeden na šok. Tak zatímco tenhle ten má boom, boom a zvuk. Takže. Šok. Dobře. Manipulace s poškozením. Týr. Dobře, takže tohle.
Rozhodně tenhle mráz. Tohle bude mrazivý luk hlavně. Dáme trošku té korabce, kdybychom chtěli. Tak tady. Týr. Týr. Takže jo. Tohle jsme nahradili. Tyhle dva můžeme prodat vlastně. Moment. Jo, takže já jsem měl tenhle hromu. Prak. Dobře. No takže ty nejsi obchodník, jo? No, ono, kdyby jsme měli nějaký normální věci, ale nemuseli běhat přes půl města. Jako například semka k tomuhle obchodníkovi, tak dobrý, no. Tak, moment. Stanoví lóže, OK. OK, máme ještě nějaký poklady, ne? Počkej. Haváš. Jo, tyjo, tady mají nějakýho pěknýho hajzlí. Jo, tady mají Thunder Joe, no tak jo. Co vám tady svítí? Jo, vodnička zásob tamhle, tak to úplně ne. Si kouknu, jestli tady není nějaký další záznam, co bychom mohli oskenovat, ale vypadá to, že asi úplně ne. Každopádně vyběhneme tudy semka. Aha. Tak tady prej nic, takže to vezmeme tudy. A tady to oskenujeme. Červenotlamovi. Napsal hlubový Jan Diniman. Historik sídlící v lovecké loži. Kolega. Takže si to zase můžete podstavovat. Co jako se stalo? Červenotlam. Legendární ten stroj. Dobře. Tady koukám, že to je něco dalšího. Legendární lovy, OK. Co? Lidosiál, ne bělosedu. Takže zase to můžete si přečíst, dobře. Tak, ty jsi vrchní kokodisko. The machine rider graces us with her presence. You're a Nora, are you not? A fighter from the savage lands. The sacred land, but yes. I fought for everything I got. Tell me, do the Nora often wander into other people's homes and do whatever they like? Of course not. But that is what you're doing, right now. Stinking up our lodge, pestering. A je další kokotisko. You're hardly my better. Legan said I had to meet you to become a member. That would be true if there were any chance of you becoming a member. But you're a savage. Jo, No savage will rise in the ranks of the Hunter's Lodge, while I am the Sun Hawk. no to zapomínač na vůli krále. I was led to believe there are rules here. If they count for nothing, then even your position is meaningless. So quit blustering and tell me. Is there a hawk who is free to sponsor me? Very well. Talana is free. Wouldn't that be fitting? Trash sponsoring trash. Now get out of my sight.
To je kokot. Ne kokotisko. Talanách, holka, kde pak jsi, kámoško? Tady seš, jsem si tě nevšiml. You're Talana? Assis said you were a hawk without a fledgling to sponsor. Or are you trying to drive me off too? It's okay, I've dealt with worse. I'll bet you have. But you're wrong. It's not okay. Especially not today. What happened today? One of our own just died fighting Red Maw. You'll never face a more dangerous Thunderjaw. T-Rex. Cuts through trees, rocks, people. I'm sorry to hear that. It's part of the hunt. Is there any actual hunting in this lodge? So far it's been all talk. Yes, of course. You fight a machine, then bring its trophy to Assis the Sunhawk, then no one can deny you brought it down. Assis, what's his story? Kreten. He's the Sunhawk of the Lodge. The highest ranking asshole member. He's taken down Ravagers, Stalkers, Behemoths. Well, lucky. So, I've taken down a lot of machines. As have I. Even brought down 2 Stormbirds. But he's a hawk who brought in the trophies first. That's how it works. Whichever hawk defeats the greatest machine first becomes a Sunhawk. How does one become a hawk? When a hawk dies, his thrush is promoted in his place, no matter how anyone feels about it. Who is this Legan, the man at the door? Legan? He's a hawk. He had an impressive run in his day, but he doesn't fight anymore. He supports the lodge in other ways. Unlike the other hawks, who hoard all the best kills and drink the bar dry. I'm ready to hunt, so tell me, what do I have to do? You want them to regret looking down on you? Then speak to them in their language. Kill 3 Sawtooths, 2 Ravagers, and a Stalker. Deliver their trophies directly to Assis. That should shut them all up. So if I do that, you'll sponsor me. I'll consider it. Just to make Assis spoil. Takže máme ulovit 3 pěkný hovada. To je 3 pilozovce, to je pilozubci budou v pohodě. Tady mám... Proč je tady zase... Co? Tady je plenič. Na stolkra mi neoznačíte? Jo, to mám ulovit tady. Tady začneme tím nejhorším, začneme stolkrem. Aby se nedostal náhodou do Černobylu. To by pak bylo velmi špatné. Tak jo. Označíme si jenom tohleto. Cílem je dostat jedinýho stýče. Dřív než on dostane nás. Tak je kousek daleko. A je někde tady. Tady je jeden. Tady. Počkej, to je pikoroch. Dobře, ale pikorochy my nechceme hantit. Tady je! Tak dobrý, máme 2. A tamhle je 3.
A je dole. Sice mě to stalo celkem dost hápeček, ale udělali jsme to nejtěžší, co vlastně tady jsme museli. Jasně, jsou tu ti nebudou žádná procházka růzovou zahradou, samozřejmě. Ale to bude v pohodě. 3 slídičové jsou nejhorší. Takže 2 revengeři. To půjde dobře. Moment. Jo, trofej slíče máme. Takže teďko ty 2 revengery, co máme tady, pleniče. Ravengry, ne prostě pastory, ale pleniteli. Ale kurva. Teďko jsem koukal na Facebook a Tommy Johansson končí v Samatonu. Tak tamhle to nechceme, ale tady kdybych našel pár bylinek léčivých, jo, asi takovýchhle. Ne, to je špatná, to není léčící. Počkej. Já chci tohleto. Jo, tady jsou pleničové. Nevím, s čím tam bojujou kluci. Ale bojujou tam. Ulitník. Planič. Moment. Já vím, zapomněl jsem si vyměnit zbraně. Tohle má, tohle. Tak, začneme tím, že jim pěkně mateme myšlenky. Pojď, critical Aloy. Au. Tady heal hned Aloy. Au. Au. Dobře, jinak. Výroba. Já vlastně nepotřebuji. Tohle. Inventář. Tohle. Semka. Ty taky lehneš. Tak jo. Tak. Tu bychom měli jednoho pleniče. A tady druhýho.
Asi mi to nevyšlo tak, jak jsem chtěl, koukám. Calm, calm. Každopádně vy uličníci jedni. Tak, tohle bychom tam měli taky vyřešený. Zvem to dělo. Nevíme ještě, koho budeme lovit, Aloy, s ním. My turn. Jo, jsi na řadě. Co můžeme vylutnovat? Ne? Dobře, tak to vystřelíme tady do skály, ať nemůže nikdo použít náhodou. Tak, kontejner u litníka a druhý. Pilozubci jsou tuti. Takže tudy to vezmeme semka. Takže tady pak máme našeho mounta, tady ho máme. Tak samozřejmě to tady trošku lutneme. Hlavně kvůli tomu healingu jsme tady. Nílomatníka nechcem, toho také nechcem, chcem tohle. Šokomas. A děkuji. Jsou tu, OK. Takže, myslím, že tady máme nějakou novou hračku. Hromoprak lóže. Kontaktní bomba. Lepivá bomba, výbušná, jo je. Turning back. Zajímavá hračička. A minul. Minul po druhý. Be fascinating if they weren't looking for me. Tak to máme jednoho kamaráda dole. Chceme vlastně tady k bonfireu tudy. Tak možná, že tohle bylo úplně celá zbytečný, protože tady najdeme 3 kluky, který máme vlastně, který máme tady možnost ulovit. Každopádně zasedneme, uložíme hru a jedeme tady na tohle místo. Jako, ono mě to táhne prostě úplně jinam. Nevěřte GPS. Nevěřte GPSce. Protože tady by mě to táhlo úplně do prdele. Pasavec. Počkej. Vím, že vás je tady mnoho různých, takže si ulovíme kompletní sbírku trofejí. Tak jo, tohle bychom teda měli jednoho. Ten zdrhá, což je super. Tady to dokonce bohužel bylo nějaký zvířátko, takže ryb králíček. Jakoby tady byl hunger meter. A šup.
Tak jo, takže tohle bychom měli první část. Tak, ty kamaráde. Kanister pro vápolu. Quiet now. Tak jo, hele. Dáme si tady menší zápasy. Pilozovců. Soltutů. Zatímco já se tady budu sbírávat zásoby. Máš vede zatím na hapka. Good find. Tak, náš nahápka vyhrál, což je super. A porazil toho nepřátelskýho. Ono nikde se neříká, že nemůžete to udělat jinak. That wasn't a warning. Nenápadný zabití, oh yeah. Co je tamhle? To je můj charger. Dobře. Můj charger, OK. To tam můžeme nechat. Tak jako je to smutný, no, když Tommy končí v Sabatonu a už nebude nikdo, kdo by tak extrémně prosazoval Swedish Pagans na koncertech jako Tommy. Počkej, špatný dveře. Ach jo, je to škoda. Protože asi víte, že tady většinou sedím v tyčku Sabatonu nebo Miracle of Sound. Takže jako, je to smutný, no, když to mi se rozhodne ukončit, si musím pak přečíst pořádně, co vlastně k tomu říká. Čau, kokat. I'm here to present trophies to the Sunhawk of the Lodge. 3 sawtooths, 2 ravagers, and a stalker for good measure. I suppose Talana helped you with this. I brought these down myself. Will you accept them? Fine, yes. I accept them. But tell Talana she should stop playing with sludge if she wants to get Redmaw. OK, máme se zeptat Talany, jestli chceme sundat červenou hubu, proč ne? Dovednostní body 2. Můžeme si koupit tu preciznost konečně, nebo pevnou ruku. Jako na boji zblízka já se stejně cítím, takže se hodím, že budu víc stealthy a pak dám si teďko tohleto. When I gave him my trophies, Ussie said you should be spending more time finding Redmaw than helping me. That bunghead isn't wrong. But there isn't time to find Redmaw right now. You're gonna help with something else. Oh? And what might that be? Meet me outside. Já chci to hodit na Discord. Od procesora Majoska nemůžu. Dobře, Talana, jak vyběhneme ven. Můžeme si vypekat tady. A musíme vedle týhletý. You wanna help? Here's someone who needs it. Go ahead, Elsadi. I live in Lone Light, northeast of here. I barely escaped because Glinthawks attack anyone who ventures out. We have so few shards. Will you help?
We have nowhere else to turn. Sometimes members receive an honorarium for the hunt. Assis should have accepted this one, but he refused. The price was too low. How generous. In the past, I would have gone with Takas to handle this. And what say you and I take it on? I'll meet you at Lone Light. What about Red Maw? Are you in or not? All right. I'll meet you there as soon as I can. Just because he failed to kill the Sun King doesn't mean he's any less guilty. He should pay. To sakra. Říká, že by měl zaplatit. OK. Máme tady ohniště, to je super. Ale nevím, proč jsem to poslal v angličtině tam. Jsem to pak musel editnout. Ale tady očividně nechtějí moc kecat. Každopádně. Máme 9:10, což je tak akorát, abych šel do 10 spát, protože... About time you showed up. More Glenhawks incoming. Oh yeah. Kde jsou ty moje neoblíbené kurvy? Takže co budeme chtít? Určitě budeme chtít lanometru lóže. No tak. Jak ty slepíce jedna. Dobře, už mě taky bombardujou. Ne. Takhle jeden. A nemrskej se mi tady, kamaráde. Já ti můžu odstřelit to bříško. Tak, děkuji. Oh yeah. This is where the fun begins. Nebylo ono. To bylo ono. Ale to už končí tak jako. Dobře, dáme ti do pytle. Vedle. Jak to myslíš, že se minul? Výborně. Je sice volnej, ale taky dole. Neříkejte, že tady bude zase Dervar, nebo jak se jmenoval ten idiot, kterýho jsme zajali už. Všechno? Vypadá to tak. Tak máme si pokecat s Talanách, OK. Jenom to tady lootnem. Jo, tady ten idiot zůstal nahoře. Tam ho asi nelootnem. Jako dá se dostat vůbec nějak nahoru, jo, tady je bednička, takže trošku nahoru se dá dostat. Ale takhle nahoru asi ne, co? To je škoda. Kde je Tal? Tohle ukazování. Jo, tady je. That seems to have taken care of them. But more always come. The soldiers at Morning's Watch don't even bother to fight them anymore. To vypadá hodně podobně jako Elizabeth. Seems like they're coming from upriver. I could track them back to the source, but if more come here, I'll watch the village. You go ahead. I thought you wanted to do this together. You don't need me to hold your hand. To je pravda.
Jaký krásný bungee jumping tady můžeme udělat. Pojď sem, můj věrný hoři. To, ne, je to hnil. Hnilomotník, toho nechceme. Chceme heal. Protože nemáme full HPčka. Já říká, že má full HPčka, tak kecá, protože vidíte, že nemám třetí řádek. Ani teďko. Teď mám full HPčka a tady je kytiška. No dobrý den. Mark 2C. Takže Marek 2 Cecil. Nebo stěrat. Jo, tak tady to máme. Tak zkusím se takhle nenápadně připlížit. Další. Bych rád, kdyby mi neodhalil, než to bude nezbytně nutné. Bych nejradši zaseděl tomuhle. Je. Jdeš na bombardo. Něco mě bombarduje. To se mi nelíbí. To je špatný náboj. Jím o tamto. Dobře, nečekal jsem, ale že dělal suicidu a tak. Tohle už jsem stihl asi všimnout. Dobře. Kámo, pojď dolů. Ty vole, takhle se nečekal, že to je rychle dolů. Ty vole, jak jsem tohle minul, jde ráno. Sorry za to. Ten nápoj sice některý piju, to způsobuje. Zkoumej oblast. Dáme si jedno healando takhle, to pak můžeme koupit v obchodě. Šardu na to mám dost. Takže to není problém. A sakra. Pavec, čili krokouš. Jsou rohaci, to je v pohodě, ty nás netrápí. What the fuck? Tady někdo nechali bedničku. Whoever did this must have let amateurs will leave easy tracks to follow. Kdokoliv to udělal, musel nechat stopy. Those blinds up there concentrate fire on a target. Makes it impossible to fight back. It's a cheat, and a wasteful one too. Výborně, jsem spadl dolů. Jsem šikovnej. A díky tomu ještě vezmeme tady chňapavce jednoho. Hlavně je tady, jak je to postavený, ta konstrukce, tak je jasný, že tady někdo chodí, viď, Ailey. Je, hele, takhle super. To vypadá jako spíš, že by se tady asi někdo trénoval na těch ňapavcích, než cokoliv jinýho. Tam má ohníček. OK. Takže někdo tady buď zkoumá, nebo se učí v zabíjení chňapavců. These must be the snap maw hunters.
8. Vašat. Marek Vašut? Ten je tu taky, jo? Ten netušil. Jak co vy dva hovada? I'm here on behalf of the nearby village. Seems your kill zone is creating a Glinthawk problem for them. Yeah, well, they're not the only people with problems. If we don't get enough Snapmaw hearts to pay off a loan, we lose everything. I don't follow. I borrowed shards to buy seeds. The harvest went bust, and now they're coming for the debt. We could lose the farm, our home. I'm sorry about that, but Glinthawks are attacking people because of what you're doing here. Not my problem. None of us are leaving until I get what I came for. None of us? You didn't think it was just us two, did you? You already have one? Now that's impressive. All right, then. There, the heart you need. Cože? Now what about your promise? A deal's a deal. And now I can pay off my debt. We won't be back. Good. Keep it that way. Jako Aloy. jsem rád, když hra reflektuje to, že už máš srdce, nebo prostě ten questový předmět u sebe. Jo, je to taky v Assassinovi Odyssey. Je to super. Ale můžete mi prosím vás aspoň nechat tu cutscénu, kde se vysvětlí, cože po mně kurva chtějí? Nebo mi dát možnost to vyřešit jinak? A samozřejmě někdo se semka připrdelí, když už je hotovo. Congratulations are in order. I wanted to make sure you could handle yourself. You were watching the whole time? Of course. Tarkus, may the sunlight is passing, taught me many things. First of which was, a hawk never abandons their thrush. Wait. Are you saying... I'd like to sponsor you for membership. What do you say to hunting machines, winning trophies, and unseating Assis? Nakopání Assassin. I'm in. I'll meet you back at the lodge as soon as I'm able. OK. Jakmile můžeme, tak budeme zase v tom. V loži, proč ne? Ty vole, jako začali jsme úkoly pro loveckou loži a máme skoro 3/4 v čudu a furt děláme úkoly pro loveckou loži. Takže, moment. Lovecký tovar tady. Nejdřív jdeme semka. Nebudeme začínat zatím další vedlejšáky, jako je třeba tenhle ten. Ale chceme mluvit s tebou. Jo. Furt nemůžu ten hromoplak stínový, ale nevadí, už máme lepší. Chci ti prodat zbraně. Tohle chci prodat. Jo. Tohle a tohle. Dejme tomu. Aha. Dobře, takže prodáme modifikace základní. Škoda, že nejde označit víc, co bych mohl poprodávat. Nějakou jiných kategorií. Tak, nápoje chceme koupit naopak. Rozhodně se vezmeme tu zdarma. Proti mrazu si koupíme nějaký, určitě. Toho chceš plápol, jo, jiskřič. Jiskřiče mám hodně, ale tak uděláme, ať máme všechno plný. Proti je to OK. Kabel. Trepy, posilňovák, nepotřebujeme léčivy. No, dochází nám pomalu kabel. OK. Tak a jdeme zpátky do lože to zjistit, co to bude. Co pro nás je, já mohl jsem mu prodat jiný sračkovidní věci, které mám, ale pozdě. Assassin? Jako myslíte? Tenhle ten? Co by měl skrytou čepel? Asi úplně ne. Tak jo. Hej, co ty? You defeated a stalker alone? Not many can claim that prize.
Co je červotlam? What exactly is Red Maw? The meanest of all Thunderjaws. Some say the first. One swipe of its tail and 5 hunters go down. Its stomps can send boulders tumbling before it. More than a few have been crushed under their weight. And thus, many have died trying to defeat it. If Red Maw is so deadly, why do hunters keep going after it? Anyone who defeats this beast will surely be considered a champion. If that hunter is a hawk, he will become the Sun Hawk. I watched Tarkus try his luck. He jumped over each tail swipe, dodged every charge, evaded every shot from its gun. Stumbling under its feet, he ran out to fire at range, but it unleashed disc launchers. The first missed him, but not the second. Who was Tarkus? Tarkus, son light his passing, was a hawk, a respected hunter. He sponsored Talana many years ago. If Talana was his thrush, why did he fight Red Maw without her? I went to watch the battle. She should have received word he'd picked up its trail. Someone at the lodge failed to pass it on. Someone. Like Assis. What are all the ranks of the lodge? First, a fledgling is a fledgling. They're not ranked, nor are they members. Membership itself has 2 ranks, hawk or thrush. Thrushes are members sponsored by a hawk. They can't become a hawk until their sponsor leaves or passes away. Last, the hawk who brings in the trophy from the fiercest machine is the Sun Hawk. He serves as ceremonial leader of the lodge. So now that Talana is a hawk, she could become Sunhawk. Yes. If she defeats Red Maw before Assis can, then she will take his place. A co když jsme ho vysolovali sami, tak se zdarnou staneme Sunhawkem. To the hunt. Tenhle rank totiž ještě nemáme. Prostě pojďme to skipnout. Čau hovado. Talana, always a pleasure. I see you've brought your pet. Greetings, Sunhawk. I hereby sponsor Aloy of the Nora for membership in the Hunter's Lodge. No. Look at her. She's lowborn, a savage. This is beneath even you, Talana. She has fulfilled the requirements. A je, hra se začíná glitchovat The vizuálně. open to all. She did save his life, but I'm sure he'll listen to your prejudice over his own common sense. Would you like to take it up with him? The word of the Sun King is indeed law. Even though it will bring ruin to the lodge, so be it. Do you, Aloy of the Nora, pledge to act rightly and nobly when in service to the lodge all the days to follow? I do. Members of the lodge, even though Tarkus is barely cold, I present to you Aloy of the Nora. Member and Thrush, what say you all? To the hunt! Sponsoring an outlander. While you make meaningless gestures, I'll be finding Red Maw. This is a good day. I know why I hate Assis. Why do you? My family has always boasted members in the lodge. My father and brother were both hawks. Assis let their sacrifice be forgotten. What sacrifice? They died in a massacre. They should be honored as hawks. Instead, Assis will not let anyone mention it. How did your family come to be members of the lodge? Karja noble houses have sent sons to the lodge for generations. Because they needed another place to lord over the commoners. I want to change that. The idea that someone is worthy or not by virtue of birth alone. Everyone thinks they have me pegged as soon as they hear Talana Khan Padish. I hate that. I understand. My whole life I lived as an outcast from the Nora. They would have been the first to say I wasn't one of them. Yet as soon as I leave the sacred lands, everyone calls me Aloy of the Nora. It should be Aloy despite the Nora. I didn't know. I'll remember that. What happened in the massacre? King Jiran's paranoia knew no bounds. He sent thousands of innocents to die in the Sun Ring.
When the Hawks of the Lodge called for him to stop the slaughter, he threw them in the ring too. Yet when the machines attacked the condemned, more Hawks leapt into the ring to defend them. And my father and brother were among them. I'm so sorry. What happened to the men in the Sun Ring? They died fighting. If you wish to hear the story, Legan can tell it better. He saw it with his own eyes. I did not. The morning of the massacre, my father told me to meet him outside the city. He told me they were planning an escape. I waited for hours until a message came from my father. I had to leave the city. So I fled when I should have fought by his side. He didn't want you to die with them. Nor would he want their names forgotten. Especially by the man who benefited most from their deaths, Assis. What's Redmaw? Few have seen it. A thunderjaw marked by years of battle. Some say it still bears the marks of over a dozen hunters on its flank. How many it has trampled along the way, we may never know. When members go hunting and never return, we often blame Redmaw. But to me, it's more than legend. It's the only machine that will unseat Assis. My sponsor nearly had it, but he didn't make it. I'm sorry. Tarkus sponsored me out of loyalty to my family. He was my last link to them, besides the lodge itself. I have to unseat Assis. Takže jdeme na něj. Now that you're a thrush, you should improve your reputation. Why don't you hunt down a thunderjaw and a stormbird? You want me to go trophy hunting? You're not just any thrush. You're mine. And you better make me look good. But what about Redmaw? I will find him. And when I do, I expect you to be there. Takže máme ulovit bůžkovníka a hromopiska. Tak začneme hromákem. Hromopisk bude lehčí. Tamhle ho máme. Bedníčka trhavce, jo? Proti je, OK. Trhavec a náboje. Počkej, co? Nová zbraň? No to jsem nechtěl, ale budíš. Je odstraňuje komponenty, oho! To se mi líbí. To budeme chtít určitě, toho nepotřebujeme. Jako, Thunderjaw. Potřebujeme ty diskomety. Diskomety, kotlety. Počkej, určitě můžu teď si vyrobit nový ty. Kapacitu nosnosti, no jasně. Rybí kost. Co taky jinýho, že? Aha. Počkej, ono to má furt? Ono to furt má diskomet. Au.
Soustrata. Vezmu pod koule a ser ho. A máme to. Zabití ohněm 100 bonusových bodů. Tak, jak jsem říkal, tenhle je jednodušší, ale jako tahle ta nová hračka se mi líbí. Tahle nová hračka se mi líbí, to trhá ty komuty jako nic. Já jsem myslel, že jsem mu vždycky odstřelil hned oba dva ty nosiče disků. No dobře. Manipulace, dobře, potřebuju tohle dřevo si vzít. Byl bych rád, kdybych našel ještě trošku toho léčení. Ještě? Někde trošičku léčení. Prosím. Nemám plný životy. Kořen ohnívky ne. Dobře. Tak to by byl teda první úkol. Chtěl bych to dodělat ještě v dnešní epizodě, jo? Vím, že se blíží 10. hodina. Jako musím jít spát kvůli hokeji. Jsem se před ním vyspal trošku. A kurva, to je tenhle ten. Ne? To je jiný. Kde je? That's got their attention. Au. Jak to, že ho to netrefuje? Tak, to je komponent za 3 kila. Uni s tím listem, do prčic, nevidím přes to. Au. Já jsem dodžoval, horo. Počkej, tak to zkusíme jinak. Inventář, zbraně. Au.
Teďko spadne. A já bych mu rád trefil plápoj. Yes! Zabití výbuchem kanistru, to jsem přesně chtěl udělat. Prosím řekni, že máš rybí kost. Rybí kůži, ty vole, ty máš rybí kůži, no tak to je super. Potřebujeme rybí kost a máme rybí kůži. To je rybí kost. Super. Kostní vala. A rybí kůže, tak aspoň to máme oboje. Z rybičky, co potřebujeme. Tak jo. Teďko bych samozřejmě byl nejradši, kdybych tady našel někde mývala. To je oča. Přesně tak, nic tady k vidění není, OK. Jinak nelíbí se mi, jak už vlastně začala trošku kličovat se obrazovka. My jsme byli v té lóži. Tohle je heal, tenhle potřebujeme, samozřejmě, tenhle taky. Jo, zase zpátky do Hunter lóže. Tyhle hodina. Máme k dispozici ještě 20 minut. Můžeme tomu dát ještě těch 20 minut v klidu. Chci toho hajzlíka velkýho dneska ulovit. Ale zbraně to pěkná, co jsme dostali. Zajímavý, co říkají. A moment of your time, Outlander? Ne. Zajímalo by mi, co myslí tam na ten venku. The main market is for commoners. I prefer the noble market myself. Tak jo. Where's Talana? Maybe upstairs. Ne. No Assis either. Takže Ligam bude tušit. Hey, kámo. You have trophies? I can hang on to them until the Sunhawk returns. Where are Assis and Talana? Assis received word about Red Maw and rushed out. Talana found out a short time later and had to follow. They both went alone? Assis left without his thrush. Talana did as well. Though I saw some outlanders follow Oh, after. kurva. I wouldn't put it past Assis to try something underhanded to get the kill. Where have they gone? I have to help if I can. You might be right. They've gone southeast, headed for the spear shafts. You'd better hurry. A sakra. Kraj slidičů, no tak kurva, to jsme potřebovali. Do kraje slidičů ještě. Tohle je to, jak to. Bednička s mimořádnou odměnou, no, to se nechám líbit. No, obě tady můžeme nechat. Červenotlam. Úroveň 19. Jo, kolem tolnek. Já to vezmu tudy. Protože tam jsou ty stráže kolem tolneka. Dobrý skok. Protože tohle je opravdu terén koza. Jo, tady prošlo něco kurňa velkýho. Do prdele. Moment, jinak. Zbraň. Kde je hromoparák? Čas ho nasadit.
Říká někdo něco o stealth přístupu? Ne? Výborně. Ty vole, skurvysyn. Prostě ambush, aby mohl ulovit mašinu dřív. Počkej, když jsem tady nechával tebe, tak jsem tady někde viděl HPčka. Jo, tady jsou HPčka. Protože pokud je na nejhorší mašinu ze všech, tak chci plný hápka. Ale ty výbušné bomby, ty tady udělali svoje. Obzvlášť na nepřátelé, které byly už sebe. Žoldnéř. Nápoj léčivej beru. Šardy taky. A to je šokomás. Tohle nám nepomůže, takže Talana, chceš holka v pohodě? Čau. Thank you. I should have seen this coming. Of course he would hire men to keep me from Redmaw. They died for his pride. Where is Assis now? He's gone after Redmaw. This way. Hurry! Why is Assis going after Redmaw alone? Vanity. He doesn't want to share credit for the kill with his thrush. My sponsor did the same. Went after Redmaw alone out of pride. Even though he knew we needed to unseat Assis. No jo, ale co když to by schválně neřekl Assis, že to, že jde na toho, na červenou hubu. Tak jo, ty výbušný nebudu potřebovat, takže tohle to si hodíme semka. I'm not sure where Assis and Redmaw went from here. I can follow their tracks. Nejsi si jistá, ty vole, vždyť tady je to pokácený na míle daleko. This way. Redmaw destroyed these trees. Tarkus wanted you with him. Lycan said he left word for you, but someone, probably Assis, neglected to share the news. He stole even that from me. But as much as I'm... There he is! Redmaw. Assis is holding his own. Was. Držel se. Well, we have our work cut out for us. Ta se z něj nechcela do gatí. Dobře. Běž tvrdě, kámo. Au. Jsi hodně rychlej. A jdeme na to. Už se ti stalo někdy něco takového, kamaráde? Počkej. Mám takový nápad. Jo, tak to nás nepůjde spoutat úplně. To bude spoutaný Django tohleto. Dobře. Tak jo.
Au. Au. Myslíš, že by si byla ochotná pomoct? Já mám půlku hápek, super. Sraželi vedle. Tak, munici. On je téměř dole? Jo, díky komu? Myslím si, že jsem to já, a ne ty, kdo se zasazuje o heavy war. Dobře. Dobře, tohle nebylo calculated. Máme ho. Ne, dokud ho nelutnu. Dobrý, složil jsem ho já, takže... No, to je špatný kořen. Mimochodem nacházím se v této části. Zajímalo... Ty vole, když jsem měl jít pro toho vedle, tak mě to hnalo semka, ale... Bávám se, že ten by tady nebyl, i kdybych ho tady chtěl mít. Tehdy, OK. Ještě tady koukám totiž po léčivých bylinkách. Vím, že to je taková píčovina, co dělám. Ale asi jo, pro mě se stan. No, ještě si vezmeme tady ty součástky, co z ní odpadly. Je škoda, že fakt z ní nepadají ty kulomety, jo. Takže se nedostal jeden ten. Že se nedostal jeden ten... diskomet. Bylo by to pak lehčí, jo, ale... Tady jsme si zase pomohli ledem a... Prostě spamovat rychle šípy bez míření, protože tady stejně damage. Hello there, beautiful. We make a great team. And now, you're the Sunhawk. About that. Oslov od největšího kripla v tom. Čau, demente. Talana, he's still alive. Out of the way, Nora. Filth. You're done. The Lodge is finally free of your influence. I kept it alive. In dark times. No. You buried it. Along with my father's memory. I should have let you fight Redmore first. To soften him up. Here lies the Sunhawk of the Hunter's Lodge. It's almost a shame. After all that, you're gonna weep for him. Oh no. I just wish I could have seen his face when I succeeded him. Okay then. Meet me back at the Hunter's Lodge, if you have the time. I have a feeling the new Sunhawk wants to welcome you. Ani ho nemůžu lootnout dementa, jo? OK, takže se vrátíme ještě do lóže. Ještě jednou, ještě, že máme to rychlé cestování, víte. No a pak budeme spinkat, aby jsme mohli v noci renderovat a koukat na NHL. Než půjdeme do práce, ty vole. Občas ty víkendové směny. Ale zdravíčko. Říkám, mám jí tudy? OK. Počkej, co máš ty? Jo, můžu ti prodat nějaký sragoroviny? Výborně. Máme tady nějaký staré věci. Tohle může jít pryč. Nekupuješ staré věci, co? Tohle můžeš vzít, tohle můžeš vzít. A to se vlastně dostal z toho ZUSy. No dobře, tak tohle trošku stačilo.
Tak ta Lana je šéfkou lože, no. I když bychom to měli víc spíš my, protože bez nás by si stejně nikdo neuprl ani. Po slunce není žádného stínu? Naopak, slunce vytváří stíny. The Sunhawk is waiting for me upstairs. Beloved father, let their memory and sacrifice be a beacon for all hunters. OK, tady máte druhý záznam o Červenotlamovi. Jo. All people to follow. Hej. No tak, to budeš přede mnou odcházet. Oh. Look, a memorial to my father and brother, and all the men who died in the Sun Ring. You made this possible, Aloy. Thank you. So, what's it like to be Sunhawk? It feels like sunrise after a long night. I'm in your debt. You'll always have a special home here, if you want it. What happens now, in the lodge? As Sunhawk, I've made sure we invite prospective members based on ability and drive, regardless of Carja blood. This lodge will be a stale bastion of the old regime no longer. What was that prayer you were saying when I first came in? I didn't hear all of it. O great sun, make treaty with the moon to give our fallen quiet rest. Furnish them with the armor of your brazen heat. Give them shafts of sunlight for spears. Illuminate the path to the skies for each one of them. Hawk Gravid Khan Morza, Hawk Sarav Khan Pir, Hawk Usalin Karn Jagir, Hawk Kulasiv Khan Savali, Hawk Bradavin Khan Padish, cherished brother, and Sunhawk Talavad Khan Padish, beloved father. Let their memory and sacrifice be a beacon for all hunters, all people to follow. Well, congratulations, Talana. I should get going. Thank you, Aloy, despite the Nora. May you always take your prey. No, ještě něco? I have been accepting trophies all day. How are you? Oh, you know, another day, another parade of machines to defeat. Trade ya. Ale nemáme co. I look forward. Takže jo, tohleto je lovecká lože. Máme zase nějaký dovednostní body, ale ne dostatek, aby jsme si dali tichý sprint. Jo, to nás čeká později. Máme tady zase nějakou bedničku zajímavou. Tak jo, já vám moc děkuji za sledování. Pokud se vám dnešní videa lovecké lože líbila, tak nezapomeňte palec nahoru, komentář, odběr, v popisku videa všechno důležité, Facebook, Discord, Twitch a budu se těšit u další videa z Vodka, Assassina, Horizon Zero Dawn či jiné hry. Zase někdy. Aloha!